Márqueme así, paga puxa. Martin Minařík, už samozřejmě, kdo znáte, jak to chodí na kopné, tak už podle příjmení tušíte, že on tak trošku do toho klanu pořadatelského tam patří. No, slušný obchodní 3-9, které odpovídá, řekněme, letošní nebo lidské sezóně. Tak už se ledže na starte nám vydali Martin Minařík a Pavel Fuxa. On dá si... Thank you.
62 je ve třídě 9 druhá nejlepší. Jsou to Martin Minařík a Pavel Fuxa. Já jsem měl časy teda. Pod kopec. Prohledíme nové výsledky. Nové úplně ne, jenom doplněné o ta auta samozřejmě, která dojíždějí. No ale už ví.